Poslední minuty dnešní toulavé kamery strávíme na kole. Muzejní a vlastivědný spolek Včela Čáslavská je nejstarší organizací svého druhu u nás. Už od roku 1864 sdružuje zájemce o regionální historii a popularizaci památek v širším okolí královského města Čáslav. Jedním z hlavních pilířů její činnosti je i pořádání vlastivědných výletů. Na jeden takový jsme se s nimi v sedle kola vydali do okolí města Žleby se známým zámkem. Náš výlet v sedle bicyklu zahájíme na nádraží v Horkách u Čáslavy, odkud je to jen kousek k našemu prvnímu cíli. Tím je vesnička Kamenné mosty. Dnes leží stranou veškerého dění, ale nebylo tomu tak vždy. Most přes řeku Hostačovku a Zhubský potok se nachází na trojmezí Středočeského kraje, Pardubického kraje a kraje Vysočina. První zmínka o něm pochází z roku 1702, nicméně víme, že most byl patrně starší a tvořil odedávna důležitou spojnici na dálkové trase komunikace mezi Vilémovským klášterem a Čáslaví. Most je zajímavý tím, že přechází přes dva vodní toky, takže můžeme hovořit dokonce o dvou mostech, ne o mostě jednom. Most je dlouhý 41,5 metru, široký je 9 metrů, třikrát je zaklenut jednoduchou klembou a je zbudován z místního lomového kamene na vápenou maltu. V další cestě pokračujeme kolem blízkého Žlebského zámku, který ale tentokrát zůstane stranou našeho zájmu. Zahneme do stoleté lipové aleje, která nás zavede na blízké návrší s kostelíkem svatého Marka. Hned u brány se nachází hrobka rodiny Kosákovi, na které je uvedeno i jméno armádního generála Aloise Eliáše, popraveného nacisty v červnu 1942. Po válce popel získala jeho manželka Jaroslava Kosáková a opatrovala ho prakticky až do své smrti. Jeho urna nakonec neskončila zde, ale v roce 2006 byla uložena v Národním památníku na Vítkově. K tomuto místu se váže zajímavá pověst, která vznikla v době, kdy na protějším návrší stával kostelík svaté Anny z konce 17. století. Místní si povšimli, že věže obou kostelů svaté Anny a svatého Marka se k sobě nachylují. Říkali, že každý rok oslepičí krok. A tradovalo se, že v momentě, kdy obě věže se dotknou, nastane soudný den. Snad proto, aby k tomu nedošlo, bylo v 19. století rozhodnuto o demolici obou kostelů. Na zásah knížete Karla Vincenta z Auersperka, obdivovatele středověku, byl zachráněn alespoň presbytář staršího z nich. Nástěnné malby, které se nám dochovaly z původního kostela svatého Marka, pocházejí z 80. let 14. století. Zachycují jednak scény ze života svatých, mučednické scény. Dominantním je zde ale potom vyobrazení dvou scén zachycujících utrpení Ježíše Krista, takzvaného trůnu Boží milosti a bolestného Krista. Obě scény jsou součástí větší alegorie, která se váže ke kultu svátku Božího těla a svaté Trojice. Zájezdní hostinec na úpatí návrší byl odpradávna důležitou zastávkou na už zmíněné obchodní cestě z Čáslavy do Vilémovského kláštera. Ta vedla i přes sousední Filipov, který byl spolu se zámkem v 19. století upraven po vzoru anglických šlechtických sídelních míst. Poněkud utajenou součástí anglického parku u zámku ve Filipově je kaple. Jedná se o imitaci antického chrámku na jednoduchém čtvercovém půdorysu, který je zakončen apsidou a vnitřně je členěna na nadzemní kapli a suterénní prostor krypty, ve kterém byly uloženy sarkofágy s ostatky majitelů zdejšího panství. Zatímco park je volně přístupný po celý rok, zámek můžete obdivovat jen zvenčí. I tak ale stojí za zastavení, protože místní mu neřeknou jinak než Malá Hluboká.